Myslí život to je rychlý, hej. Nevím, jestli stačí nám ty peníze. Rychlý život to je, kámo, rychlý děj. No a co se děje, nevíme. Nevím, jestli spát, tak uvěříme. Co je realita, tak to sedíme. V tom, co dělám, ale nejíme. Jakoby tu pocit denní režíme. Hej, jakoby tu pocit denní režíme. Nevíme, no jestli měníme, tím co říkáme, co se doselíme, ej, tím co selíme, tak to no neníme, ej, jako by to všechno bylo, neníme, chci to spočítat a není ne, stále není ne, já kdy nevíme, nevíme ty časy, jako by to by se stáj, nevím, jestli mě to takhle za to stál, za čas, no jestli jsem to všechno dal, a stále místo, jestli jsem to dobíral. Nás pověstí ho, nemůžeš to dotáhnout tak daleko jako hej, mojí rukou je rychlou. Regrete on to, že vyprostí mi toast. Hej, a mi ho jako by to byli post. Oh, a ghost, a vůbec je jistá ghost. Hej, overdose za 300. Hej, a vege se má to do nalivu. Hej, a vám to vidět, jsem to před tebou. Hej, a komu fanu ti vysvědu to. Přichází se bába, pičo, vystází ten dům. Vystází ten dům. Sázím ten dům na stůl, pičo, pičo, jdem hloub, jo. Žádný efekt, pičo, je tak, jako je to hloub. Nic se to není, jako by to stane, co je hrou. Hrou, co nedohráno, může mít a nejedu. A navěk, kdy to hrajeme, to všechno přede mnou. Máme vize, máme plány, máme dům. A vím, že jsme dům. A dokud jsme si tak nezahloub. Hloub, jak by to do v tom hrobě vykopaný, víš, že už tak přede mnou. A ne mnou, ale cizíma rukama, který jdou. Jo, kleďo, jak by to díru ze mnou. Hej, tam se mi se sejde. Tam se sejdeme potně, jako si teď. Nevím, jaký dej, nevím, jaký dej. Nesmí zas na svíčka, si to zajímá. Hej, ty zadí oči hlad. Rádi vzpomínej. Jestli jsem tu taky stál. Nebo jako džiny, jeho zrovna máme dál. Máme sudy, máme všechno plníme. Hej, zásoby, tak to budou tu nevinné. Ale měli mě, mají mě doteď, dopustí, dalíme si.